Ahoj, já vás vítám u nového vlogu. Nevím přesně, co všechno do něj zahrnu, ale prvně bych asi chtěla vám něco povědět. Dneska se stala taková velká věc, že jsem pokořila 1000 odběratelů na YouTube. A za to bych teda v první řadě chtěla moc poděkovat vám, že jste do mě vložili tu důvěru a že trávíte čas tím, že sledujete moje videa. Děkuju všem těm aktivním, co mi píšou komentáře, že mi to lajkujete a tak. Pak si toho vážím a je tohle pro mě velká meta. Já jsem se to nejdřív ani moc neuvědomovala, my se dneska měli mít s Kristýnkou nohy z hůru a já jsem byla taková, no tak ještě počkám, až si mi schválí tu monetizaci a chci počkat, až tam bude trošku víc odběratelů, protože minulej týden mi asi 6 odběratelů prostě třeba během 3 dní nebo tak nějak to bylo, že jsem měla i docela velký úbytek těch odběratelů. Takže jsem si říkala, no tak jako radši si zažádám prostě, až to bude takový jistější a tak. A vlastně i díky tomu, že jsem se o tom bavila s Kristýnkou a teďka jsem se nad tím zamyslela, tak se začínám radovat. A jsem teď byla v takovém stresovém trošku módu, protože tenhle týden se toho děje hrozně moc. Zrovna včera jsme měli už první třídní schůzky do základní školy. Takže pro ty, jestli někdo tady čeká, jak jsme se rozhodli, nebo tak nechci to úplně tady asi rozvádět veškerý ten proces rozhodování. Bylo to pro mě fakt náročný. A kdybyste o tom chtěli nějaký další video, tak mi dejte prosím vás vědět do komentářů a já třeba bych natočila nějaký jako jiný povídání. Ale rozhodli jsme se teda, že dáme cipíska do té základní školy a včera jsme tam byli poprvé. A včera poprvé řekl, že se do té školy těší. Takže jako to byl taky veliký milník a z toho jsem fakt měla jako hned radost. Ale právě jak se to hodně, tak jsem nějak, nevím, zazděla jako by to, že jsem prostě překročila tu 1000, protože vlastně ještě dneska zase máme ve školce šerpování, pasování na prváčky, zítra asi pojedeme na výlet, ve čtvrtek zase máme nějaký dílničky ve školce, no a vlastně od pátku do neděle mám potom kurz, o který vám asi taky řeknu až někdy pozdějiš. No, takže jako děje se to hrozně moc, takže já jsem takový jako trošku z toho stresovým módu, doma nepořádek, nestíhám prát, přijde mi, že prostě nic nestíhám, ale vlastně se děje jenom takový samý dobrý věci, samý věci, které jsem chtěla, třeba co se týče jako toho 1000 odběratelů, tak je to něco, o co já jsem 3 roky usilovala a až teda, ano, chci ještě počkat, až mi schválí tu monetizaci vyloženě, že můj kanál bude teda vydělávat a pak teda bouchnu šampaňský, ale už vlastně teďka je to velký milník, prostě je to kulatý číslo a není důvod vlastně to neoslavit už nebo nemít z toho radost už teďka a vám teda za to ještě jednou takhle moc děkuju. No a venku se udělalo krásný letní počasí, nejsem tady nahá, mám na sobě plavky, protože jsem si říkala, protože mi bylo fakt dneska vedro, tak jsem si říkala, že je možná ten správný čas vytáhnout aspoň malý bazének a napustit ho, aby se tam mohl aspoň šéfík teda schladit, protože cipísek má zase nějaký kašlík, mám ho teda doma, aspoň jako ze školky ho mám doma. Ale přesto jsme teda vlastně včera šli i na ten zápis, protože jsem tam chtěla zase v rámci adaptace na tu školu. A dneska teda půjdeme na to šerpování, vlastně ze stejného důvodu do školky dopoledne nešel. Ale jako není mu nic hroznýho a ani nekašle nějak jako ustavičně. A no jdeme dneska teda na to šerpování, takže na to se těším. Nebo těším. Bude to takový zvláštní, no, myslím si, že zase z toho budu dojatá. No a máme ještě tak hoďku, než se začneme připravovat, tak já se jdu asi mrknout na zahradu, na ten bazén, že by jsem ho vytáhla a zkusila tam napustit třeba nějakou vodu, když to stihnu, aby už se nám to začalo ohřívat. Super, Bobino. Mami, koukaj, co
Vy jste se dneska vydali na výlet, teď jsme teda v Hostivicích. Nebyl to původní plán, já si myslela, že pojedeme do Kačic, že zajdeme na nějaký hřiště a na zmrzku a že pojedeme zase zpátky, protože jsme prostě chtěli někam vláčkem. Jenže měl autobus zpoždění a ujel nám ten vláček do Kačice. Takže první, co jel, tak jel na druhou stranu na Prahu z Kladna. Takže jsme nakonec v Hostivicích a jdem to teda tady něco objevit. To machom nějakou. Tak jsme našli hřiště, tak jsme spokojení. První bod cesty splněný, nebo vlastně druhý. První byl vláček. Dobré ráno, já jsem teďka byla běhat, tak se z domu hned nahrá, protože jsem na sebe pyšná. Docela dlouho jsem nebyla dneska, to byl poprvý tenhle týden a minulý jsem taky nebyla, myslím. No určitě, nevím jak tam předtím, to už si nepamatuju. Naposledy jsem možná byla až v Chorvatsku, takže to už je docela dlouho. Takže jsem ráda, že jsem byla a teď se jdu teda osprchnout a dát děti do školky. Ještě jednou jsem chtěla říct tomu včerejšku, že jsem to vlastně potom tak jako usekla. A jsem to opravdu i v reálu usekla, protože mě děti zlobily. Ale chci o prázdniny dělat nějaký výlety, aby za prvý pro děti, aby to byly zážitky. A za druhý si myslím, že by to bylo docela na palice být s nima doma. Takže mám v plánu jako hodně vyletovat i třeba jenom nějaký, prostě že navštívíme nějaký jako jiný hřiště, třeba ve vedlejší vesnici a tak. Ale prostě chci, aby mě poslouchali, jako když pak bychom jeli třeba někam jako zase vlakem nebo takhle, tak aby mi neběhali do kolejí a takovýhle věci. Takže když včera neposlouchali, tak jsem jako je varovala, že pojedeme domů, že já nejsem normálně důsledná, takže si z toho nic nedělali. No, takže jsem je pak prostě čapla a jeli jsme domů. Jako bylo mi to líto, zatěšila někam do cukrárny a tak. Ale říkala jsem si, že musím asi trošku něco změnit. Týho je za prvý teda být důsledná a za druhý jim i fakt jako věnovat asi víc času, že furt jako jim říkám, že na ně nemám čas. A když si s nima třeba budu hrát, budu jim věnovat tu pozornost, tak třeba se i tím vybudu zase nějaký respekt a bude se nám spolu líp žít. Tak já už běžím, ať zase nepospícháme do školky na poslední chvíli. Mám dneska zpoždění, protože jsem ještě skočila na takovej menší nákup. Ještě jsem nesnídala, protože doma nic nemáme. Potřebuji si na pořádný nákup. Ale jsem vzala nějaký takovej základ, aby jsme měli tady, já bych měla na snídaní a ke svačení, aby jsme měli vaříno, naštěstí teďka máme. Zase tady mám goudu, 15 goudy a 30 šunky a mají tady jako u nás aspoň moc dobrou šunku a fakt se to vyplatí vlastně kupovat takhle krájeno. A vždycky, když jedu do krámu, tak beru i balenou šunku nebo prostě balený nějaký tyhle ty uzeniny, aby se měl zásobu v lednici, ale stejně vlastně tohle se jako chuťově dobrá, vydrží docela dlouho na to, že právě není vakuovaná a cenově jako je to taky super. Vzala jsem i semínka mrkve, protože jsem ji nezasadila letos a Cipísek se na ní ptal, tak vím, že je na ní už dost pozdě, ale tak jsem si říkala jako, že co no, tak buď to prostě, buď vyroste, buď budeme mít třeba na podzem nějakou baby mrkvičku z toho, nebo hold z toho nic nebude, no. Fakt nemáme doma nic, nemáme ani mlíko, takže jsem si vzala mlíko, ať mám aspoň do kafe, nebo kluci, kdyby potom třeba chtěli kakao, nebo tak. A vejce nemáme nic, tak to asi dnes máme ještě takovej rychlej nákup. Ty si potřebuješ hrát, ale nějak tam slyšel se divný zvuky venku, veď? Tak tě to trošku poplašilo. Co to ucho? Máš ucho na ruby? Kaž.
Takže já se jdu udělat nějakou snídaní, asi ještě zapnu pračku, ať to mám sfouklý, protože si myslím, že po školce ještě potřebuju jet na Kladno a možná, že tam právě si jdeme udělat nějaký menší nákup a potom od 3 hodin zase máme nějakou akci ve školce. A potom hned jedu vlastně asi ve 4 hodiny nebo po 4 hodině jedu s holkama na večeři. A takže bych asi potom úplně jako prát nestihla, nebo nevím, kdyby jsem to prostě stihla pověsit odpoledne. Takže to jdu zapnout teďka. Už asi takhle ukončím tenhle ten vlog. Doufám, že se vám líbil. Jestli jo, tak vás poprosím zase o like. Jestli mě rádi sledujete a ještě mě neodebíráte nebo jsem vás zaujala, tak mi prosím vás dejte odběr. My jsme byli se ségrou na borůvkách a mám v plánu upít ze těch borůvek koláč podle receptu od ségry. Takže na to se můžete těšit ještě v příštím vlogu. A taky už by to chtělo nějaký ten úklid, jak si myslím, že vy na nějaký takový video asi čekáte. Tak i naše domácnost by ho opravdu chtěla. Takže to snad taky v dalším vlogu. Tak se zatím mějte, ahoj!